Zdravím lidi, vítám vás u nového videa. Možná se vám už někdy stalo něco, co jste se neuměli logicky vysvětlit. Prakticky o tom je dnešní video. Dneska se podíváme na top 5 duchů zachycených na kameru. Je to v noci na úplně opuštěné silnici, je samo o sobě celkem děsivé. Takže tenhle pán už mohl být trochu neklidný a nebo vystrašený. Plus když tomu ještě přidáme to, co se stalo potom. Byl totiž jen kousíček od toho, aby srazil malé dítě, které se tam z ničeho nic objevilo. Ale jen kousíček předtím, než ho mohl srazit, dítě záhadně zmizelo. Samozřejmě, že nechápe, co se právě stalo, a tak slze ze své motorky, aby to zjistil. Když se kouká na místo, kde by dítě přibližně mělo být, tak se znovu objeví a on začne panikařit. Nechá svoji motorku za sebou a běží pryč. Další video ukazuje park pozdě v noci, kdy by měly být kompletně opuštěný. Nicméně na jedné z kamer se objeví poluprůlitá humanoidní postava, která se prochází po parku, jako kdyby byla normální osoba. Už jenom to, že daná osoba je poluprůhledná a prochází uzavřenými branami parku, nasvědčuje tomu, že něco není v pořádku. Další video je ze školy, kde jedna z kamer míří na chodbu se skřínkama. Po chvíli začnou dít jiné věci, jakože se skřínky začnou otevírat a naklánět. A na konci toho všeho ještě z ničeho nic odlítne cedule, která upozorňuje na mokrou podlahu. Škola řekla, že neví, co se na videu děje a že se má každý udělat vlastní názor. Není úplně příjemná věc, když vás někdo pronásleduje. Zvlášť, že to není tak úplně člověk. Tohle video ukazuje pár lidí, kteří jdou po ulici, což je sice úplně normální. Dokud se tam nepřebudí třetí nezvaný host, jakási silueta, která je začne pronásledovat. Na předchozím videu můžeme vidět, jak byl někdo pronásledovaný duchem. V následujícím videu to je ještě trochu horší. A to, že jakási silueta pronásledovala týpka, který si objednal taxík, a jak můžeme vidět, tak se z ničeho nic vynořila, prošla dveřmi auta a auto následně odjelo. Tak jo, já vám děkuji, že jste video dokoukli až sem. Určitě nezapomeň na like a odběr, pokud se ti video líbilo a pokud chceš víc videí. Já se budu loučím a zatím čus.